Kreativita za mě, jak ji vnímám, jako dovednost, kterou můžeme rozvíjet, a ne talent nebo něco, s čím se musíme narodit. Když jsem tohle vnímal dost jinak, když mi bylo třeba 16, tak nehledě na to, že už jsem dělal nějakou grafiku a věci, které bych dneska řekl, že to jsou kreativní věci, a tak jsem to tak vůbec nevnímal. Neřekl bych nikomu, ale já jsem kreativní člověk. A potom jsem navrhoval jsem hry, několik podnikání mám za sebou, nějaký firmy a tak. A nikdy bych to o sobě neřekl, když jsem vnímal kreativního člověka nebo někoho, jako to je ten umělec, to je to někdo, kdo kreslí, maluje obrazy, nebo to je ten člověk někde v reklamní agentuře, který tam vymýšlí ty slogany nebo něco takového. To jsou ty lidi, tam brainstormujou a vymýšlejí ty super kreativní věci. A to se mi potom úplně překopalo právě, když jsem začal víc dělat design a psát a trochu i kreslím a tak, tak začínám vnímat, jak je kreativita propojená se vším, co děláme, aspoň podle mě. A já se rád bavím o téhle širší definici kreativity a o něčem, co, na čem můžeme pracovat, co podle mě každý v sobě máme a můžeme to zlepšovat. A ne jako něco, co je talent, když o někom řeknu, jo, on je kreativní, to já nejsem. Tak a to za mě ani není pak praktický pohled na věc, se kterým by se dalo něco dělat. Takže preferuju tenhle. Tak. Druhá a poslední definice, slibuju, jenom kdybych ještě potom měl říct, co teda ta kreativita, ta dovednost, tak co to je za dovednost? Tak za mě, když bych měl vyplodit definici, tak je to schopnost tvořit věci a řešit problémy originálním způsobem. Rád se potom pobavím, pohádám o té definici. Já netvrdím, že tohle je jediná definice kreativity a o tu definici zase tolik nejde. Zase jde to jenom o to udělat si tu výseč toho, jak to tady vnímáme a mít ten společný slovník, aby jsme se v tom mohli potom orientovat. A za mě je to teda tyhle obě věci, nebo ta širší věc, není to jenom o tom, že tvořím něco, maluju, ale to i o klidně každodenních problémech v životě. A jo, není to jenom o tom, když teda maluju, tak jsem ten umělec, který je kreativní a řeším, jak něco namalovat, ale jsou to každodenní situace, kdy můžu být kreativní a můžu přijít s novým způsobem, jak s někým něco domluvit, nebo jak se postavit dneska před tu problematickou třídu a tu věc, kterou chci předat, tak předat nějakou metodou nebo způsobem, který jsem třeba nevyzkoušel, o kterém jsem četl, nebo který mě napadl včera. Takže za mě kreativita je něco, co se nám objevuje všude v životě, možná to tolik nevnímáme, ale rozhodně si nemyslím, že to je něco, co je jenom vyhrazený pro umělce nebo lidi, kteří sedí někde a vymýšlejí chytrý slogany.